Čulík ve svém životě zakoušel velké osobní trápení, se kterým si vůbec nevěděl rady. Po každé hodině tělocviku se stávalo, že vedle něj nikdo nechtěl sedět, a to proto, že mu neskutečným způsobem zapáchaly nohy. A o ponožkách ani nemluvě. Jakmile si sundal tenisky, ostatní děti spustili poplach. Okamžitě si museli zacpat nos a co nejrychleji se snažili dostat z šatny. To Čulíka dohánělo až k slzám. Doma mu každý den maminka kladla na srdce. Večer si musíš umýt nohy. Ráno vzít čisté ponožky. A po tělocviku si opláchni nohy, vysuš si je a navleč si nové ponožky. Jenomže Čulík na to neměl sílu. Často zapomínal a výsledkem bylo, že si několik dní nemyl nohy. Ponožky si také neměnil, takže Čulíkovi nohy často zůstávaly bez povšimnutí. Ovšem po hodinách tělocviku si mnohokrát uvědomoval tento svůj hrozný stav. Dokonce ani jeho kamarádi, Macháček, Kydlíček a Pažout s ním nechtěli v šatně sedět. Také se šíleně moc styděl před spolužačkami. Nejvíce ho ale trápilo, že měl rád Pána Ježíše a Čulík mu dělal ve třídě neustálou ostudu. Jednoho dne, když už to nemohl vydržet, tak přišel za tatínkem a všechno mu v pláči pověděl. Tatínek si ho vzal do obýváku a dal mu užitečné rady. Čulíku, chceš, aby zase vedle tebe kamarádi seděli? Ano, to bych si moc přál, odpověděl Čulík. Dobře, je třeba, abys dnes učinil významné rozhodnutí, že si zamiluješ čistotu. Pán Ježíš ti ji může dát. Teď mi půjč svůj sešit. Čulík vyndal školní sešit a tatínek tam schválně napsal perem několik písmen a Čulíkovi málem vypadly oči. Ale tati, to je můj školní sešit, ten musí být čistý, teď dostanu poznámku. Já vím, Čulíku. Ty jsi také takový důležitý školní sešit a máš na sobě kaňky, hříchy a to není dobré. Co by na to řekl Pán Ježíš, tvůj třídní učitel? Teď se ale podívej, co udělám. Tatínek vyndal zmizík a ta písmena vymazal. Čulík zůstal s otevřenou pusou zírat a řekl, tak tohle jsem ještě neviděl. To není možné, kam to zmizelo? Tam nic není. Správně, Čulíku. A tohle dělá Pán Ježíš. Když mu povíš o svém hříchu, on tě dokáže zbavit viny. Každý hřích člověka znečišťuje, ale Pán Ježíš svou krví může člověka očistit. A nejen to, on dokáže, aby tvůj život voněl, abys byl přitažlivým křesťanem pro ostatní lidi. Čulík musel o těchto slovech hodně přemýšlet. Večer si klekl u své postele, jak to mýval ve zvyku, a volal k Pánu Ježíši. Prosím, odpusť mi moje hříchy, odpusť mou neposlušnost rodičům, i to, že jsem líný si mít nohy a měnit ponožky. Pane Ježíši, prosím, udělej zázrak, aby moje nohy voněly. Po této upřímné modlitbě se mu náramně ulevilo. Následující den, jakmile Čulík vstal z postele, okamžitě běžel do koupelny a první, co udělal, tak si umyl nohy. Běžel také do pokoje a nasadil si čisté ponožky. Šel zkontrolovat tašku do školy a co v ní nevidí. V jedné přihrádce byl uschován nový sprej do bot. Připomínalo to vůni čerstvých španělských citronů. Čulík se ten den přiřítil do šatny jako jeden z posledních. A jeho spolužáci si opět neodpustili poznámky. Pozor, olomoucké syrečky přišly, za chvíli přijde změna ovzduší. A skutečně, jakmile Čulík vyndal svoje tenisky na tělocvik, Čulík byl sám překvapen a ostatní také, že nejenom, že nic tady nepáchlo, ale ono to i vonělo. Ten tatínkův sprej je snad kouzelný. To samé se opakovalo i po tělocviku. Čulík si vystříkal boty a spolužáci brzy vytušili, že nejlepší místo v šatně je vedle Čulíka. To je jediné místo, kde to po tělocviku voní. To byla ale proměna. A za všechno Čulík vděčil Pánu Ježíši a svému tatínkovi. Čulík pochopil jednu důležitou biblickou pravdu.
Každý člověk, který hřeší, tak zapáchá. A díky tomu se stává, že s ním ostatní lidé kolikrát ani nechtějí být. Hřích přináší do života lidí smutek a trápení. Existuje však cesta, jak z toho ven. Jakmile lidé přijdou v modlitbě k Pánu Ježíši a vyznají mu své viny, on je těchto vin zbaví. Vždyť je psáno, jestliže však chodíme ve světle, jako on je ve světle, máme společenství mezi sebou a krev Ježíše, jeho syna, nás očišťuje od každého hříchu. A jako třešnička na dortu také platí, Pán Ježíš dokáže nejenom vymazat hříchy člověka, ale dokonce ho může učinit i přitažlivým. Apoštol Pavel hezky vypráví o lidech, kteří následují Ježíše, že jsou vůní Kristovou.